Dneska se vší. To nemá. Je dobrý balón. Baro, jak jsi viděla dnešní zápas? Byli jsme na to nachystané, byl to těžký zápas určitě, protože Slavia je kvalitní soupeř, ale dneska jsme si na to hodně věřili, bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. První poločas od nás si myslím, že byl velmi slušný. Bránili jsme tak, jak jsme chtěli, drželi jsme se v bloku a spoléhali na protiútoky. Ve druhém poločase úžasný gól, bohužel se zopakovala ta Liga mistryň, že jsme prostě hned po střelné brance zase inkasovali, takže smůla. Při penaltě zvěděla, co uděláš? Ne, já si prostě vždycky tipnu jednu stranu a tam byl, takže to byla spíš náhoda. Úžasný pocit ale, že? Jo, bylo to skvělý. Děkuju fanouškům, že udělali takovou krásnou kulisu, bylo to skvělý. Děkuju pěkně za tvůj čas, ahoj. Ahoj. Takže Slavia je za náma, jaký to byl teda zápas? Tak především ubojovaný ve velkém tempu, v obrovském nasazení. A bohužel my jsme ho výsledkově nezvládli, ale holky za ten předvedený výkon musím pochválit. Dneska rozhodli prostě drobnosti. Například ten druhý gól, co jsme dostali, tam jsme špatně zase zareagovali na aut Slavie a slávistky potom po převzetí míče a navedení to prostě vystřelili, dali z toho góla a to jsou drobnosti, které takové utkání rozhodují. Prostě v těch utkáních musíme hrát od první do poslední minuty na 100% a i v těchto situacích, pokud se tohle to nenaučíme takhle hrát, že budeme koncentrované a budeme správně přepínat a reagovat, tak pak budeme takový zápasy tady takovýma drobnýma chybama prostě prohrávat, ale jakoby v celek si myslím, že určitě odbojované utkání a ještě jednou pochvala pro holky, ale co především tak pro diváky, kteří sem dneska přišli, bylo jich tady dost, strašně nás podporovali a pro diváky velká poklona. Děkuju pěkně, Petře, a hodně zdaru z dalších bojů. Děkuju, ahoj. Tamara, zkus mi popsat tvůj krásný výstavní gól. Tak, tento gól ma veľmi teší, keďže bol prvý inkasovaný pre Slaviu a vlastne išiel center z kraja a vedla som si, vystrelila som lavačku a padlo to tam. Do šibenice? Áno. Ohlas publika výborný? Hej, potešilo ma. A jak zvidela zápas? Tak myslím si, že sme podali veľmi bojovný výkon, dievčatá musím pochváliť a som rada, že sme bojovali a škoda tých dvoch gólov, ktoré sme dostali, ale dobré. Ďakujem pekne za tvoj čas, ať sa ti daří. A ja ďakujem. Čau.